24. února v Klondajku v Peci pod Sněžkou bude opravdu hodně, hodně žhavo a teplo. Protože budeme kde? V Peci. A v Peci je vedro. A my nebudeme tam péct chleba, ani rohlíky, ani tam nebudeme udit naše klobásy. Budeme tam dělat žhavou show, jakou svět ještě neviděl. A já osobně si vezmu na pódium lyže. Možná.